Druhá světová válka, část 20. V minulé části jsem se začal zabývat západní frontou v průběhu druhé světové války a nešlo začít jinak než dnem D, operací Overlord, čili vyloděním spojenců v Normandii. Zabýval jsem se i jednotlivými vyloděvacími plážemi, přičemž jsem nestihl dokončit povídání o průběhu vylodění na pláži Omaha, která byla nejkrvavější, ale také nejnepovedenější akci při vyloďování na plážích vůbec. Říkal jsem, že se při vylodění neskušeností posádek potopilo 27 z původních 29 tanků Sherman uspůsobených pro plavbu na moři. Zmiňoval jsem se i o důvodech potopení, ale neupřesnil jsem, jak byly tanky k plavbě na moři přizpůsobené, takže to nyní napravím. Shermany měly zaprvé namontované dva lodní šrouby. Na bocích měly připevněné vysoké nástavce z impregnované plachtoviny na kovové konstrukci na bocích tanků, takže po rozvinutí plachtoviny vzniklo jakési plavidlo, jehož dno tvořil zcela ponořený tank a na hladině to vypadalo jako člun. Po dosažení pláží měla být konstrukce odstraněna a tak by vznikl normální funkční tank. Jelikož takováto plavidla nebyla schopna čelit bočním vysokým vlnám, měly posádky tanků plout, sneseny silným větrem, neustále proti vlnám k pobřeží, i když by ho dosáhli mnohem západněji, nežli byl původní plán. Posádky tanků neskušené mořeplavbě se snažili nasměrovat plovoucí tanky na správný určený směr, čímž jim vlnobití udeřilo na nepříliš chráněné boky. Konstrukce povolily, plachtovina popraskala a tanky se potopily. Poslední průzkumy ukázaly, že se z 29 vložených tanků plných 27 potopilo a některé z nich dosáhly vinou silného větru vzdálenosti až 3 km od místa vylodění, než se potopili. V ostatních úsecích bylo vylodění tanků úspěšné. Posledním faktorem ohromného krveprolití na pláži Omaha byl fakt, že již předtím, a to čirou náhodou, se do obraných míst pláže Omaha přesunula celá jedna německá divize v plném bojovém stavu a od počátku měla nejvyšší bojovou pohotovost, takže vyloďující se Američany kosila německá palba po stovkách. Nakonec, jak jsem říkal, se přece jen spojencům podařilo proniknout a obranu zlikvidovat. Bitva o pláž Omaha trvala jen den, a to 6. června 1944. Američané zde bojovali proti vojskům Třetí říše. Velitelem spojenců byl především generál Omar Bradley, potom Norman Cotta a Clarence R. Hübner. Němcům zde zvelel Dietrich Kreis. Na straně spojenců útočilo 43 250 mužů pěchoty za podpory dvou bitevních lodí, 3 křižníků, 12 torpédoborců a 105 ostatních lodí. Němci se na pláži Omaha bránili se 7 800 muži, měli 8 dělostřeleckých bunkrů a 35 ostatních menších bunkrů, 4 dělostřelecká postavení, 6 minometů, 18 protitankových zbraní, dokonce 45 raketometů, 85 kulometů a 6 tankových věží v zakopaných, tudíž nepohyblivých tancích. Američanů padlo na pláži Omaha více než 5 000, zatímco Němci měli jenom 1 200 mrtvých. Další významnou bitvu při operaci Overlord svedly americké jednotky Rangers v bitvě u Pointe de Hac. Byl to útes ležící mezi dvěma přistávacími zónami Američanů. Formálně sice byl součástí pláže Omaha, ale přesto se stal cílem, tedy Pointe du Hoc, cílem samostatného útoku Rangers. Ti měli za úkol zdolat 30-metrové vysoké pobřežní skalnaté útesy a pak umlčet dělostřelectvo umístěné na jejich vrcholu.
to mohlo oscilovat nejen pláž Omahu, ale i pláž Utech a děla s velkým dostřelem mohla dokonce oscilovat lodi podílející se na vyloďování. Již předem francouzský odboj a americká rozvědka upozornila, že je zde celkem 6 děl ráže 155 mm v betonových bunkrech. Oblast byla chráněna vojáky německé 352. divize pobřežní stráže. Američtí velitelé rozhodli, že zničení těchto děl je klíčovou záležitostí pro osud amerických vojáků na Omaze a Utehu. Rozkaz ke zničení dostali 2. a 5. prapor Rangers pod velením podplukovníka Jamesa Radera. Jednotky přistály v Pointe v 7 hodin 40 minut, ale až po plánovaném časovém termínu. Důvodem byl silný vítr a velké vlny, které dokonce jeden vyloďovací člun potopily. Hned po přistání vyrazily jednotky do útoku a během velmi krátké chvíle se dostali nahoru na útesy. Přivítala je střelba. Ale když se Rangers probojovali k bunkrům, zjistili, že jsou prázdné. Obsadili proto silnici do Pointe a asi 500 metrů od bunkru nalezli děla mířící na pláž Utech. Bylo tam jenom asi 100 německých vojáků. Strhla se přestřelka, ale Němci neodolali veliké přesile a byli pobiti, část z nich uprchla a část byla zajata. Poté byla děla zničena. Rangers poté čelili proti útokům Němcům plné 2 dny, než jim ostatní americké jednotky přišly na pomoc. Jednotky Rangers se tak staly prvními americkými jednotkami, které splnili beze zbytku svůj úkol v daném čase. Rangers velel, jak již bylo řečeno, podplukovník James Earl Rudder. U Němců byl vrchním velitelem Gerd von Rundstedt a místním jednotkám velel opět Dietrich Kreis. Američané útočili s 225 vojáky, Němci měli 200 vojáků, kteří měli 6 těžkých děl, ráže 155 mm, 4 km stanoviště a podporovalo je 20 letadel Focke-Wulf 190. Po bitvě bylo 135 amerických vojáků zabito nebo zraněno, na německé straně bylo 75 mrtvých. Bitva o tento útes je americkými vojenskými historiky označována za největší a nejvýznamnější bitvu jednotek Rangers a když ji srovnáme s významnými bitvami na východní frontě, vidíme ten ohromný rozdíl nejen v počtech bojujících vojáků, ale i ve výzbroji a nakonec i v obětech. Další vyloďovací pláží byla pláž Gold, která byla přiřazena 50. pěší divizi pod velením generálmajora Douglase Alexandra Grahama a 8. tankové brigádě, která byla součástí britské 2. armády pod velením generálporučíka Milese Dempseyho. I na této pláži se Němci úporně bránili, ale síly byly naprosto rozdílné. Němci měli strašně malou posádku, takže byli rychle poraženi. Na straně Američanů a Britů bylo zabito 400 vojáků. Ztráty na německé straně jsou neznámé. Další pláží byla pláž Juno, která byla určena kanadské 3. pěší divizi a pak i několika jednotkám britských komandos. Byla široká téměř 10 kilometrů a mezi několika vesnicemi se nalézaly písečné duny, které však byly obsazeny Němci, kteří zde měli vybudované opevnění. Při vylodění nebyli největším nebezpečím Němci, ale podvodní útesy. Vzhledem k délce pláže byly na její druhou část vyslány i britské jednotky 2. britské armády. Kanaďané nejdříve vyhodili podvodní útesy do vzduchu, ale tím prakticky zničili jakési přirozené vlnolamy, takže se jim přistání velmi stížilo, ostatně stejně jako Britům. Jejich první vlna přistála za 5 minut 8 hodin, tedy 10 minut po stanovené době, ale plné 3 hodiny po optimálním nízkém přílivu. To stížilo situaci kanadským ženistům. Útesy již byly pod vodou a nedali se vyhazovat do vzduchu. A navíc mezi skalisky bylo mnoho německých min, které si vybrali své oběti. Tím, že došlo ke zpoždění, musel se každý člun probít vlnami a větrem na pláž sám.
miny nebylo ve vodě vůbec vidět a proto si vybrali vysokou daň. Téměř 30% všech vyloďovacích člunů jimi bylo zničeno nebo vážně poškozeno. Krátce po přistání Němci na pláž nestříleli. Jejich hlavně byly namířeny do vnitrozemí, neboť nepředpokládali vylodění v těchto tak obtížných místech a čekali útok z jiných pláží. Za nějaký čas, netrvalo to ale dlouho, byly hlavně obráceny a začala smrtonosná palba. Například rota B královských winnipegských střelců byla tak vybita, že zbyl jen jeden důstojník a 25 mužů. Během dalšího přistávání pak byl poměr mrtvých k přeživším v prvních minutách po přistání 1:1. Během dopoledne Kanaďané za velký ztrát dobyli obě vesnice a pak, to když se vylodili první tanky, byl postup do vnitrozemí tak, jak byl naplánován, již jednodušší. Jedna z jednotek prvního husarského tankového kanadského praporu velmi brzy dosáhla a obsadila důležitou silnici ve směru Cairn-Bayé a byla vůbec jedinou jednotkou, která svůj plánovaný cíl splnila bez zbytku. Kanaďané měli obrovské ztráty. Z 21 400 vojáků, kteří se zde vylodilo, jich padlo 1200. Kolik Němců bylo na této pláži a v okolí zabito nebo zajato, není prameny neuvádějí. Nejvýše položenou pláží, kde se vylodily britské jednotky, byla Sword Beach. I zde se vojáci objevili 6. června 1944. Tato pláž byla 8 km široká a byla poseta turistickými chatami a dalšími lokacemi určenými pro turisty. Ležela nedaleko města Cairn, kam vedly i všechny silnice odtud, a Cairn bylo také klíčové město pro obě bojující strany. Němci zde byli opevněni jen relativně lehkou obranou, skládající se z pobřežních překážek a opevněných pozic v písečných dunách. Hlavní obranou byla baterie houfnic, umístěná asi 8 km dále u města Merville za řekou Orne, a pak z těžkých děl ráže 155 mm, která byla rozmístěna asi 30 km dále na východ u Laver, ale která dostřelila až na pláž. Jen několik kilometrů ve vnitrozemí byla také baterie 88 mm děl, schopných účinně podporovat palbu kulometů a minometů v dunách. Města byla chráněna betonovými zátarasy proti tankům v ulicích. Celou oblast bránili jednotky německé 716. divize spolu s jednotkami 21. tankové divize a východně za řekou Dives byla i 711. německá divize. Pláž Sword byla přidělena britským jednotkám pod velením generála Milese Dempseyho a pomáhali jim i jednotky britských a francouzských komandos. Útok byl zahájen v 7 hodin 25 minut, a to ve všech směrech a na všech sektorech dlouhatánské pláže. Cílem útokem bylo obsadit město Cairn a nedaleké letiště Carpigé. Oddíly komandos měly obsadit mosty přes řeku Ornu a Cairnský kanál zhruba 5 km ve vnitrození a komandos se měly spojit s příslušníky 6. výsadkové divize, která obsadila mosty během kluzákového výsadku krátce před půlnoci, tedy ještě před vyloděním. Přistávací a vyloděvací se jednotky nebyly přivítány příliš hustou palbou a tak byly schopny rychle zničit hnízda odporu a již v 8 hodin byly ve vnitrozemí a ve 13 hodin dosáhly komandos nejdůležitějšího cíle. Spojili se s výsadkáři majora Johna Howarda, kteří drželi s vypětím všech sil mosty přes řeku Ornu. Zde se cíle podařilo dosáhnout. Horší to bylo na západě pláže, kde se Britové nedokázali spojit s Kanaďany z pláže Juno, jak váno, a v 16 hodin obměné německé tankové 21. divize zahájili protiútok. Německý 192. prapor pancéřových granátníků sice ve 20 hodin dosáhl pláže, ale 98 tanků jejich tanků bylo přitom zničeno protitankovými zbraněmi,
leteckými úteky spojenců, ale také spojeneckými tanky. Krátce na to byl německý útok zastaven. A ještě během večera a noci byli Němci rozprášeni. Cíle se však dosáhnout nepodařilo. Toho dne nebylo obsazeno ani město Caen, ale ani letiště v Karpiké. Britové vylodili celkem 29 000 mužů a v této bitvě ztratili 630 mužů. Ztráty Němců byly několikanásobně vyšší, ale historické dokumenty je neuvádějí. Pouze je tam poznámka, že lidské ztráty a ztráty techniky nejsou na straně Němců známy. Samotné vylodění v den D tedy bylo úspěšné, ale nyní bylo nanejvýše nutné prorazit z Normandie, osvobodit Bretaň a následně postupovat do vnitrozemí směrem na Paříž. Aby spojenci tohoto cíle mohli dosáhnout, rozdělil vrchní velitel západní fronty generál Eisenhower Normandii do dvou sektorů, britského a kanadského na východě a amerického na západě. Udělal to šikovně, aby chránil především americké vojáky, protože Kanaďané a Britové měli na východě na sebe vázat mnohé německé tankové divize, které se rychle přemístěvaly z Pas-de-Calais, zatímco Američané měli na západě obsadit málo chráněný poloostrov Cotentin s přístavním městem Cherbourg a prorazit do Bretaně. Jak jsem již řekl, nejdůležitějším strategickým, ale i obranným bodem bylo město Caen. Němci zde a v okolí měli 8 pancéřových divizí a 7 pěších divizí. A proto se stalo, že město Caen, které mělo být podle amerických plánů dobyto hned v první den, tedy 6. června 1944, velice tvrdě vzdorovalo a boje se zde protáhly až na dlouhé 2 měsíce. Britové a Kanaďané zde sváděli neuvěřitelně tvrdé boje, zatímco Američané měli volné ruce a lehce se prolomili z Normandie do vnitrozemí. A tak se nyní pojďme podívat na bitvu o Caen podrobněji. Bylo to největší město v oblasti vylodění při operaci Overlord. Bylo na břehu řeky, tedy dopravní tepny. Navíc zde byl i vybudovaný plavební kanál, bylo silným silničním a železničním uzlem a v blízkosti leželo i velmi důležité letiště. Není proto divu, že mělo být obsazeno podle plánu hned v den vylodění. Okamžitě po úspěšném vylodění britské 3. a 2. pěší divize na pláži Sword začala další operace s názvem Neptun, tedy dobytím města Caen. Jenomže na půli cesty k městu byly britské jednotky zastaveny útokem 21. německé tankové divize. Operace Neptun se týkala pouze dobytí města, ale další postup byl naplánován podle operace Perš, kdy se měly jednotky z dobytého města posunovat dále do vnitrozemí. Nyní se ale tato operace týkala jenom a jenom dobytí silně opevněného města Caen. Vrchní velitel britských sil, maršál Montgomery, musel změnit plán a jeho jednotky začaly město obklíčovat. Úplné obklíčení města měly završit výsadkové jednotky, které měly se skočit v hůře dostupných místech. Jenomže pozemní postup se zadrhl. A tak byla výsadková operace nejprve odkládána a nakonec dokonce úplně zrušena. Tankové německé divize u Tille-sur-de-Seille dokonale využili znalosti místního terénu a zabrzdili spojenecký postup. Dokonce se britská pěší 51. divize výrazně zdržela a do boje vyrazila až 12. června. Ostatní kanadské jednotky i přes těžké boje přece jenom postupovaly vpřed. Tak například 3. kanadská pěší divize se dostala do 10. června k železnici do Caen, takže stížila Němcům zásobování. A 11. června zaútočila 8. kanadská brigáda na jih a východ směrem k řece Mee. Hůře se vedlo na západním břehu ve snaze o kleštivý obchvat, kde prapor královny se dostal do oblasti Pitot-en-Bassé za pomocí svých tanků. Ale v těžké bitvě u Le Mesnil Pátry narazil při postupu na tanky 12. tankového pluku SS
a ty Kanaďanům uštědřili tvrdou lekci. Zničili jim téměř všechny tanky a donutili Kanaďany ke kvapnému ústupu. Zdecimovaná kanadská divize pak až do konce měsíce nebyla schopna žádné další akce. Lépe se vedlo 30. britskému sboru, kterému hrál do karet postup Američanů na pravém křídle, kde Američané donutili Němce k ústupu. Tím se otevřela zhruba 10-kilometrová mezera v německé linii a velitel 2. britské armády Dempsey toho chtěl využít. Nařídil 7. obrněné divizi, aby vyslala zesílenou brigádu směrem na Villers-Bocage s tím, že by se mohl průlom ještě více rozšířit. Ale i tato 2. brigáda narazila na německé tanky těžkého tankového oddílu SS-101 a v boji u jmenované obce Britové utrpěli opět těžkou porážku. Zbylé britské jednotky s vypětím všech sil odrazily u Aimé-sur-Seyle prudký německý protiútok, ale situace byla neudržitelná a proto se jednotky v noci na 15. června stáhly. Čekali na posílení 33. obrněnou brigádou, která se zrovna vyloďovala, a poté měl být v těchto místech útok obnoven. Jenomže do hry zasáhlo počasí. 19. června zasáhla vyloďování velmi silná bouře, která způsobila vojskům tak veliké škody, že tato operace, tedy operace Perš, byla odvolána a spojenecká vojska si léčila rány. Až do 26. června tak probíhaly jen malé místní operace bez valného úspěchu. Dne 26. června byl spuštěn nový útok na Caen a název operace zněl Epsom. Po mohutné dělostřelecké přípravě vyrazily skotské jednotky 15. skotské pěší divize, podporované tanky 31. tankové brigády směrem k řece Oden. Pobřeží bylo tvrdě bráněno, ale nakonec Skotové řeky dosáhly. Některým jednotkám se dokonce podařilo řeku překročit a snažili se dobít strategická místa pro vznik předmostí na druhém břehu. Avšak několik silných německých protiútoků je zahnalo, 30. června se opět museli britské jednotky vrátit zpět. Ani operace Epsom tedy k cíli nevedla. Podobně se vedlo při další, ale mnohem menší operaci, a proto Britové zahájili další operaci na dobíjení města Caen s názvem Sharwood. Po velmi těžkém bombardování města v noci ze 7. na 8. července vyrazili do útoku jednotky 1. sboru britské 2. armády a jejich opětovným cílem bylo dobití města a vyvinutí tlaku na Němce, aby nemohli posilovat posádky v relativně slabé obraně Američanů na západně od města. Tato operace skončila jen částečným úspěchem, protože na druhý den po zahájení útoků se Britům konečně podařilo obsadit větší část Caen a 9. července Britové dosáhli řeky Orne a zatlačili 12. tankovou divizi SS Hitlerjugend a 16. polní divizi Luftwaffe dále na jih. Následovala celá řada menších a dílčích operací, při nich se Britům a Kanaděnům podařilo obsadit velice důležitou kvótu 112 a Montgomery plánoval prolomit německé linie na jih od města. Průlom měla zajistit další operace s názvem Goodwood. Za masivní letecké podpory měla obranu Němců prolomit jednotky kanadské 2. a 3. pěší divize. Měli za úkol vytvořit průlom, do kterého se měly vrhnout tanky britské 7., 11. a kardové divize. A jen zajímavost na okraj. Po vzoru sovětské rudé armády i Britové u zvláště skvělých jednotek začali používat název gardová. Zajímavé, že? Proti nim stály značně vyčerpané jednotky 16. polní divize Luftwaffe, 21. pancéřové divize, 272. pěší divize
a části pancéřových divizí SS Liebenstandarte a Hitlerjugend. Druhé části těchto divizí tvořily zálohu, tedy německou zálohu. Hlavní útok začal 18. července v 5 hodin ráno masivním náletem 2100 britských a amerických letadel. Tuny výbušnin na některých místech zcela změnily ráz celé krajiny, která se pak podobala krajině měsíční. Ve směru hlavního úderu byla část německých opevnění smetena i s posádkou z povrchu zemského. Po náletu v 9 hodin vyrazilo do útoku 5 divizí Montgomeryho armády. Masa anglických tanků se vrhla na zničené pozice 272. a 16. německé divize a palba tanků a britských děl ničila jedno německé postavení za druhým. Němci byli nuceni ustoupit na pozice 21. a 1. SS pancéřové divize. Tady se postavili na odpor a zde se britský postup zastavil. Palba německých děl ráže 88 a 75 mm, ale i tanků, a byly tam jak tygry, tak i pantery, působila postupujícím spojencům velmi těžké ztráty. Na některých úsecích fronty musela dokonce kanadská pěchota čelit protiútokům německé pěchoty. Přesto, přeze všecko, se některým britským tankům podařilo linii fronty prorazit a pak na silnici Caen-Frénouville narazili na dobře zakopanou pěchotu, ale i na těžké tanky 12. Panzerdivision SS Hitlerjugend. A tyto německé jednotky útok zastavily. Hlavního cíle ofenzivy se nepodařilo dosáhnout. Tím bylo proniknutí do vnitrozemí. Útok Britové zaplatili vysokou cenou. Bylo ztraceno přes 400 tanků a padlo nebo bylo těžce zraněno 5500 vojáků. Lze říci, že jediným úspěchem operace bylo zranění polního maršála Rommela, když jeho automobil smetla tlaková vlna nedaleko vybuchnuvší letecké pumy. Dalším, i když jen částečným úspěchem bylo, že se z jižního okraje města Caen podařilo vytlačit Němce, kteří zde ztratili asi 100 tanků. Následným útokem pak byli Němci z města vytlačeni, ale opevnili se hned jižně od města. Po konci operace Goodwood prakticky skončila bitva o město Caen. Němci se spořádaně stáhli do dalších obranných pozic a město vyklidili. Následné boje pak trvaly až do začátku srpna, kdy se spojencům nakonec podařilo německé obranné linie prorazit. Samotné město Caen bylo z poloviny zcela zničeno a samotná bitva byla jednou z nejdelších bitev spojenců na západní frontě. Bitva o město Caen trvala od 6. června do 6. srpna 1944 a vojska Třetí říše se bránila vojákům Velké Británie, Kanady i armádě svobodných z Francouzů. Na německé straně byl vrchním velitelem polní maršál Erwin Rommel, dále pak generálové Friedrich Dollmann, který v této bitvě padl, a nakonec generál Paul Hauser. Na spojenecké straně byl vrchním velitelem maršál Bernard Law Montgomery, kterému pomáhal generál Miles Dempsey. Počty vojáků na obou stranách uvedeny nejsou, jenom na straně útočících spojenců se jednalo o 3 obrněné divize, 11 pěších divizí, 5 obrněných brigád a 3 tankové brigády. Němci se bránili 7 pěšími divizemi, 87 obrněnými divizemi a 3 tankovými prapory. Spojenci v těchto bojích, a mám na mysli ve všech operacích kolem města Caen, ztratili více než 101 tisíc vojáků a Němci pak více než 60 tisíc vojáků. Ale jak říkám, bylo to ve všech operacích, které se týkaly města Caen. Současně s bitvou o město Caen probíhala i hned po vylodění spojenců dne 6. června 1944 i další důležitá bitva. A byla to bitva o opevněný přístav Cherbourg. Zatímco o Caen bojovali především britské a kanadské jednotky za spolupráce armády svobodných Francouzů,
Bitvy o Cherbourg se zúčastnili pouze jednotky armády USA. Přístav byl pro další tažení spojenců západní Evropou životně důležitý. Nejen jako zásobovací bod, kde by mohli přistávat spojenecké lodě, ale i proto, že nemohl být ponechán v rukou Němců pro případné protiútoky. A tak se i na tuto bitvu o tento přístav podívejme podrobněji. V Cherbourgu proti sobě stály poměrně mohutné síly. Na straně Němců se jednalo o 709. pěší divizi, části 243. pěší divize, 91. výsadkovou divizi, dále pak o 902. prapor samohybných kanónů, 243. prapor stíhačů tanků a jeden prapor starých francouzských tanků Somua S-35 a dále pak tři raketometné prapory ráže 280 mm a potom všechno dělostřelectvo jednotlivých divizí a dokonce jeden ohromný železniční kanón ráže 200 mm. Na straně USA to byl celý 7. armádní sbor, němž byly začleněny i 9., 79. a 4. pěší divize. Tyto síly byly podporovány třemi tankovými prapory tanků typu M4 Sherman a praporem stíhačů tanků M10 Wolverine. O samotné bitvě příliš informací nemám, nedohledal jsem je. Takže jen uvedu, že po těžkých bojích dobyli Američané přístav dne 27. června a postup spojenců Evropou mohl začít. Bitva trvala od 6. června, tedy ode dne vylodění, do 30. června 1944, kdy byly vyčištěny poslední části přístavu od Němců. Velitelem spojenců v této bitvě byl generál J. Lawton Collins a na německé straně to byl generál Friedrich Dollmann. Počet amerických vojáků zúčastnivších se této bitvy znám není, ale na německé straně stálo asi 40 tisíc mužů. Američané v této bitvě měli 2800 mrtvých, 5700 nezvěstných, což jsou vojáci, u nichž nebyly nalezeny identifikační štítky, takže všechny nezvěstné vojáky, a to ve všech částech tohoto cyklu, kde o nich hovořím, lze považovat také za mrtvé. Dále pak měli Američané 13 500 zraněných vojáků. Němci měli 7 až 8 tisíc mrtvých a nezvěstných a 30 tisíc zajatých vojáků. Po dobytí zmiňovaných dvou důležitých měst se spojenci vydali dobývat celou Francii. Od prvního vylodění dopravovali do Evropy stále další a další vojáky, takže do konce července jich zde již bylo 850 tisíc. Američané pak zahájili operaci Cobra, bylo to koncem června, téměř schodu, dobili poloostrov Cotentin. Pokusili se prolomit počátkem srpna další německé linie. Hitler se sice pokusil o protiútok, jimž by odřízl divize generála Petna, pronikajícího do Bretaně a k řece Loára, ale ty německé tanky, Petten německé tanky snadno odrazil. Další obranná linie Němců byla u města Felé, kde Američané zahájili obchvat a začali uzavírat smyšku. Wehrmacht z této pohromy vyvázl jen s velkými obtížemi a ve značně pochroumaném stavu se stáhl až za Seinu. Američané pak spolu s armádou svobodných Francouzů pod vedením generála de Gaulle osvobodili dne 25. srpna 1944 Paříž. Ještě 10 dní před osvobozením Paříže vypukla operace Dragoon. Tato operace byla původně plánovaná pod jménem operace Anvil již na léto 1943. Bylo to v době, kdy se počítalo s vylodením o rok dříve, nežli k němu skutečně došlo, a jednalo se o spojeneckou invazi do jižní Francie, především u měst Cannes a Toulon. Pozemní část operace uskutečnila 6. skupina armád pod velením generálporučíka Jacoba L. Deverse, který velel více než 200 000 mužů. Operaci podpořilo 4 000 letadel, ale i 900 různě velkých lodí. Této operace se zúčastnila i francouzská armáda B, později přejmenována na první francouzskou armádu,
již velel generál Latr de Tassin. V těchto místech byla německá obrana velmi slabá, a tak Němci útočícím armádám nekladli velký odpor. Již koncem měsíce byla města Marseille a Toulon dobity a 30. srpna bylo dobito i město Nice. Armády zároveň netáhly na jeho západ Francie, kde bylo soustředěno více než 85 tisíc německých vojáků a k ním se později přidávaly další jednotky, takže nakonec tady bylo přes 130 tisíc Němců. Tím, že je spojenci obešli a zabezpečili, tedy to měli obklíčené je, tyto síly byly naprosto odříznuty. Operace oficiálně skončila vítězstvím 14. září. Trvala téměř měsíc. Oficiální začátek byl 15. srpna. Na straně vítězů byly USA, Spojené království, Francie a Kanada. Poražené bylo nacistické Německo. Kromě dalších podvelitelů byl vrchní velitelem spojeneckých sil Jacob L. Devers, u Němců to byl Johannes Blaskowitz. Útočilo zde přes 200 tisíc spojeneckých vojáků a proti ním stálo až 100 tisíc v oblasti samotného útoku, ale v jižní Francii bylo v té době až 285 tisíc, ale některé prameny uvádějí až 300 tisíc německých vojáků. Američané měli v této bitvě 2050 padlých, 7750 nezvěstných a Francouzi měli přes 10 tisíc padlých vojáků. Po osvobození Francie a překročení Seiny pronikli spojenci do Belgie a pak až k německým hranicím. V prvním zářijovém týdnu vstoupili Britové do Bruselu a v zápětí osvobodili Antwerpy. To vše se dělo bez velkého odporu německých jednotek. Jinak to ovšem bylo v ústí řeky Scheldy. Tam měli Němci vybudovanou pevnou obranu a útokům úspěšně vzdorovali. Jednalo se o to, že přístav v Antwerpách bez dobytí tohoto ústí řeky byl k nepotřebě. Všechny spojenecké lodě by mohly být ostřelovány z bezprostřední blízkosti a tak se tento přístav až do listopadu, kdy byla německá posádka konečně poražena, nemohl vůbec používat. Podobně tomu bylo na přímý Hitlerův rozkaz v celé řadě přístavů na pobřeží Lamanského průlivu, kde se Němci též drželi zuby nehty a narušovali plynulé zásobování spojenců, čímž jim způsobovali mnoho komplikací. Mezi podobné přístavy patřil i Denkerk, na jehož obléhání se podílela výrazně i československá samostatná obrněná brigáda. Podívejme se na Denkerk trochu podrobněji, na tu brigádu naší českou, protože to je velmi důležité. V polovině roku 1940 se v Palestině začala tvořit československá jednotka a na státní svátek 28. října téhož roku byl ustanoven československý pěší prapor 11. východní. Spadal pod britské velení. Velitelem se stal podplukovník Karel Klapálek. Velitelem výcvikového střediska pak plukovník Koreš. Po náročném výcviku v poušti nedaleko Jericha se pak jednotka přesunula na předměstí Alexandrie, kde spolu s polskou jednotkou střežila zajatecký tábor s více než 10 tisíci zajatci. Po Rommelově ofenzívě na jaře roku 1941 byl obležen důležitý severoafrický přístav Tobruk. ČS Prapor byl 19. května přidělen britské 23. brigádě brigádního generála Galloway a 31. května byl poslán na frontu. Většinou i tam však vykonával strážní službu a do bojů výrazně nezasahoval. Koncem června byl prapor přesunut do Sýrie, kde se střetl s francouzskými proněmeckými silami během obsazení země spojenci a zde došlo k paradoxu, že zde bojovali Češi proti Čechům, protože na straně vyšistické cizinecké francouzské cizinecké legie bojovali i Češi. Tedy bojovali. Ono těch našich příslušníků v cizinecké legii příliš mnoho nebojovalo. Jakmile totiž zjistili, a to nejen Češi, ale i Slováci, kdo proti ním stojí, téměř všichni okamžitě přeběhli do našeho praporu, protože nechtěli bojovat za zájmy nacistů i vyšistického proněmeckého režimu. Náš prapor jednotky cizinecké legie na hlavu porazil.
Po tomto jednoznačném vítězství, kdy naši vojáci přesvědčili Angličany, že dovedou bojovat, byl prapor v říjnu přesunut do obleženého Tobruku. Zde se okamžitě zapojil do bojů po boku Poláků, ale hlavně skvělých Australanů, kteří si pro svůj nesměřitelný boj vysloužili přezdívku Tobrucké krysy. A naši vojáci se k ní, k této přezdívce, též hrdě hlásili, protože se vyznačovali nemenší statečností a bojovým uměním. Boje v Tobruku trvaly do prosince, ale náš prapor zde zůstal do 7. dubna 1942. Potom byl dne 21. května zrušen a reorganizován na 200. československý lehký protiletadlový pluk a při druhé bitvě o Tobruk tam již působil proti německým letadlům. Nejvíce se naši vojáci vyznamenali 20. ledna 1943, kdy sami odrazili celý německý nálet a sestřelili jeden Junkers Ju-88. Během léta 1943 byly všechny ČS jednotky v Africe a středním východě sousedeny a odpluly do Anglie. Když v roce 1944 došlo u prvního československého armádního sboru k masivnímu náboru volyňských Čechů a nově vzniklým jednotkám chyběli velitelé, myslím armádního sboru na východní frontě, odešlo na východní frontu mnoho důstojníků, převážně na vlastní žádost, protože se chtěli účastnit přímých bojů proti hitlerovcům. Jedním z nich byl i generál Karel Klapálek. A právě v tu dobu vznikla v Anglii nová obrněná ČS brigáda a velitelem se stal generál Alois Liška. Obrněný sbor obdržel britské tanky Cromwell, Challenger, Crusader a Sherman Firefly a dále pak lehké americké tanky M5 Stuart, obrněné transportéry Halftrack a Brand Carrier a dále pak obrněné automobily White Court Car a Humber. Dne 30. srpna 1944 bylo tato ČS obrněná jednotka poslána do Francie, ale zůstávala jen jako záloha a absolvovala pouze opakovaný výcvik. Proto velitel brigády generál Alois Liška požádal, aby byla jednotka odeslána na frontu. Jenomže Britové se obávali, že by naše jednotka nebyla schopna nahrazovat ztráty vlastními vojáky a jiné národnosti do jednotky naší jednotky posílat nechtěla. Přesto byla jednotka postupně doplněna těžkou technikou a na přelomu srpna a září byla odeslána k francouzskému přístavu Dunkerque, kde byla právě obklíčena celá německá armáda. Ta byla velmi silně opevněná a úkolem naší jednotky bylo za každou cenu zabránit Němcům v akcích proti postupujícím spojencům, nikoliv dobývat silně opevněný přístav. Zároveň bylo cílem ČS jednotky zabránit jakékoliv zásobování obklíčené německé armády, čím vznikly nesčetné válečné situace. Naši se snažili donutit Němce ke kapitulaci, ale to se nedařilo. Několikrát se obrněný ČS sbor za pomoci spojenců pokusil opevněný přístav dobít, ale bezúspěšně. Naši vojáci, kteří v těchto vojenských akcích padli, jsou pohřbeni na vojenském hřbitově v Andikerk. Obléhající vojska neměla prostředky k dobití přístavu. Především chybělo letectvo, ale i ženijní jednotky. Za to měla ČS obrněná brigáda natolik síly, že veškeré pokusy Němců o proražený blokády úspěšně odrážela a tyto pokusy nedovolila. Později, bylo to 23. dubna 1945, vyrazil od Dunkerque vyčleněný samostatný oddíl o síle 140 mužů pod vedením majora Aloise Sítka, který se připojil k americké 3. armádě a 1. května 1945 překročil u Chebu předválečné hranice republiky. Spolu s americkými jednotkami pak náš oddíl zůstal stát na demarkační čáře Karlovy Vary, Rokycany, České Budějovice. Obležená německá armáda se vzdala až po kapitulaci celé německé armády 8. května 1945 a náš generál Alois Liška byl jediným generálem výjima amerických a britských, kterému se vzdala celá německá armáda, což bylo příčinou jeho několika vysokých vyznamenání, především proto,
že naše obrněná brigáda po celou dobu nedovolila Němcům se z obklíčení probít. Po válce byl generál Alois Liška perzekuován a když se dozvěděl, že by měl být zatčen, utekl v noci okénkem na klozetu ze svého domu. Za pomocí přátel se dostal do zahraničí, kam se za ním po letech věznění později dostala i jeho rodina. Příběh generála Aloise Lišky popsal velice poutavě doktor Vladimír Mareš, včetně fotografií původní vily generála Lišky ve Staré Boleslavi, ze které si pozdější režim udělal stranickou ozdravovnu, přesněji však řečeno luxusní šmajchl kabinet. Autor tohoto povídání se na knize sice malou měrou, ale přece jen podílel. Ale další průběh bojů na západní frontě si ale povíme opět až za týden.